Dobrý den, vítáme vás u pořadu. Jste blbec nebo frajer? Takže, říkáte si, že jste debil? Tak co přiznejte, že jste debil, vy debile. No tak jo. Máme tu dneska jednoho soutěžícího. Přichází. Dobrý den a vítáme vás zase u našeho pořadu. Jste debil nebo frajer? A tady je náš soutěžící. Dobrý den, já jsem Mirek Skramovský a budu chtít říct, jsem borec. Proč si myslíte, že jste borec? Protože jsem hodně dobrý. Fakt? Vy si myslíte, že jste dobrý? Ano, myslím si, že jsem dobrý. Já si myslím, že jste totální debil. Takže, máme tady dalšího soutěžícího. Ring, ding, ding, ding. Dobrý den, já jsem Lukáš. Postižený. A chci vám říct, že jsem totální debil. Ano, jsem totální debil. A teďka si jdu skočit z baráku. Dívejte se na mě, na Lukáše Mago. Ring, ding, ding, ding. A Lukáš postižený jde skočit z baráku. Byl to smutný svět. Ring, ding, ding, ding. Pan Lukáš zemřel. Dobrý den, vítáme se u dalších, zase u pořadu. Jste borec nebo debil? A tady máme nového a tady máme našeho soutěžící. Takže pane Petko, jak se jmenujete? Já jsem Nautika. Já nemyslím, že vypadáte jako Nautika, pane. Ano, vypadám tak. A vy žerete mouchy? Jo, asi nějak tak. No tak jo, to je náš kamarád, pan debil, Plechovka. Děkuji, že jste se dívali na naši soutěž, jste debil nebo borec. A teď se tam pěkně zatočíme. Hráli Mirek Skramovský, režírovali Mirek Skramovský, zvuk Mirek Skramovský, kamera Mirek Skramovský, smrt Mirek Skramovský. Děkuju, že jste sledovali, jste debil, borec.